Haleluja, Ježíš je Pán, amen. Já vás co nejsrdečněji zdravím, přežívám vysílání svatého Verková služba ministry, takže jsem ráda, že mě sledujete. Ještě jednou buďte požehnáni všichni. Vítám tady našeho Pána Ježíše Krista, vítám Ducha Svatého a vítám taky našeho Otce. Haleluja. Takže všichni buďte požehnaní. A jsem ráda, že můžeme se setkat prostřednictvím internetu, prostřednictvím živého vysílání. A děkuji Bohu za to privilegium, že můžeme kázat Boží slovo, že můžeme slyšet Boží slovo, že můžeme následovat Boží slovo. Haleluja. Takže ještě jednou welcome, God bless you. Haleluja. Vítejte při živém vysílání. Haleluja. Takže já bych dneska chtěla mluvit na téma zjistit, kým jsi v něm. Věřím, že je hodně důležité, aby jsme opravdu zjistili, kdo jsme v Kristu, protože když zjistíš, kdo jsi v Kristu a přijmeš to, kdo opravdu jsi, tak začneš prostě podle toho žít a tvůj život je úplně jiný. Haleluja. Já jsem prožila teďka 2 dny úžasné v Boží přítomnosti. Já jsem za to moc ráda v Bohu, protože jsem to vůbec nečekala, ale Bůh vždycky dává nad očekávání, takže chvála Bohu za jeho dotyk, za jeho lásku, za jeho světlo, tak jsem si tak uvědomila, že před 21 lety, když jsem se setkala se svým Pánem poprvé, tak jsem se setkala se světlem, no to se mi stalo teď zaznova dneska. Haleluja, takže věřím, že Pán se vás dneska dotkne prostřednictvím internetu, aby i vy jste si mohli užívat té Boží přítomnosti a té lásky, kterou Bůh pro nás má. Protože pokud opravdu jsi plný Boha, jsi plný lásky, tak pak ať se děje cokoliv vedle tebe, tak prostě se tě to nedotýká. A věřím, že toto je opravdu hodně zásadní v našem životě, aby jsme byli plní ducha, to znamená, aby ta Boží láska byla v nás úplně naplno, aby jsme mohli projít všechno, co musíme projít, ale já na této zemi, protože nacházíme se v posledních časech a já sleduju zprávy, ne až tak moc důkladně, ale dívám se, co se děje na celém světě, jaké pohromy a jenom si říkám, Ježíši, ty opravdu už přicházíš, přicházíš si pro nás, pro svůj lid. A pak si ještě říkám to, že je hodně lidí, kteří ještě neslyšel evangelium a o to ještě víc mě prostě nějak povzbuzuje k tomu, abych kázala více a více evangelium. Haleluja, protože věřím, že každý z nás jsme byli povoláni k tomu, aby jsme kázali evangelium až na sám konec země. Haleluja, takže Bůh je dobrý a více než dobrý, jeho milosrdenství je dobré. Takže ze začátku já bych se chtěla modlit za každého z vás. Haleluja. Takže jako vždy budeme vyznávat hříchy. Haleluja. Protože věřím, než vstupujeme do Boží přítomnosti, že je potřeba hříchy vyznávat, protože Boží slovo říká, že když vyznáváte hříchy, že on je věrný a spravedlivý a očistí vás od každé nepravosti. Takže až vyznáme ty hříchy, všechny, které děláme, protože na nás hřích se snadno přilepí, protože žijeme ve světě vlastně, ne, že bychom byli účastní světa, ale žijeme na zemi a žijeme tak prostě, že jsou věci kolem nás, které jsou hříšné. Ne, že by my jsme chtěli být hříšní, ale prostě, protože my skrze Ježíše Krista jsme byli zbaveni veškerého hříchu, ale tento svět žije v hříchu a je to více a vidím to prostě den o denně, vidím, že opravdu se to zvětšuje.
A proto, když my žijeme tady na této zemi, tak vlastně se to snadno na nás přilepí a pak nemůžeme si užívat té boží přítomnosti, té atmosféry boží. A vlastně to je i to, co ďábel dělá, aby jsme opravdu nebyli s pánem tak, jak máme být. Aby jsme byli oslabeni, aby jsme nesloužili Bohu a pak na závěr, aby jsme Boha opustili. Proto věřím, že klíčem je láska. Protože pokud milujete Krista, haleluja, jsem se znova čerstvě zamilovala do Ježíše, haleluja, protože věřím, před 21 lety, když jsem se setkala s Ježíšem, tak jsem byla do něj zamilovaná, bylo to na mě vidět. A dneska jsem prožila něco podobného, tak věřím, že prostě to je na mě taky vidět, protože láska všechno mění, láska všechno překonává. Haleluja. Takže veškeré trápení, bolest a všechno, prostě co člověk měl, tak láska odplaví. Haleluja. Takže když miluješ Ježíše, tak věř mi, že jsi šťastný, jsi spokojený, nic tě netíží, nic tě netlačí. Haleluja. Když něco přijde do tvého života, tak prostě lehko to překonáváš. A to je to, za co já se modlím, aby Kristova církev, to znamená Kristova nevěsta, opravdu se vrátila k té první lásce. Protože ta láska vám bude dávat sílu. Já to sama procházím. Haleluja, teď to procházím znova a čerstvě. Haleluja, když se žena zamiluje do muže, tak to je úplně něco jiného. Ale když se zamilujete do Ježíše, do svého ženicha, tak je to něco úžasného. Takže věřím, že se musíme všichni vrátit první lásce. Haleluja. A já se modlím za vás ve jménu Ježíš, aby se tak stalo. Tak, budeme tedy se modlit. Pojďte po mně opakovat. Pane Ježíši, já tě prosím, abys odpustil všechny mé hříchy, abys mě očistil svou svatou krví. Vyznávám všechny své hříchy, ať už jsou zjevné nebo skryté. Prosím tě, Bože, ve jménu Pána Ježíše Krista, aby krev tvá svatá mě očistila od každého hříchu. A děkuji ti, že to děláš právě teď. Amen. A já se modlím, Bože, za každého, který se modlil. Haleluja, aby se ho dotkl, Otče. Modlím se, Pane, aby si ho očistil, vyčistil zevnitř i zvenku svou svatou krví, aby mohli kráčet, Pane. Haleluja, zase s tebou čistí a svatí, aby jsi očistil jejich rucha, aby byla bílá a čistá a neposkvrněná. Modlím se, tatínku, ve jménu Ježíš, aby si otevřel nebesa, protože tady už jsou otevřená, tak otevří nebesa nad tímto vysíláním. Prosím tě, Bože, ve jménu Ježíš, aby dneska s lidí dotknul. Modlím se, aby jsi pomazal moje ústa, aby jsi pomazal moji mysl, aby jsi pomazal moji duši, ducha i tělo. Modlím se, Otče, ve jménu Ježíš, aby se manifestovala tvá moc skrze tvého syna Ježíše Krista. Pokrývám krví Ježíše Krista toto vysílání, pokrývám krví Ježíše Krista každého, který sleduje. Žehnám každému mocné jménu Ježíš Kristus, haleluja, ať už je to můj přítel nebo nepřítel. Modlím se, aby mi nepřátelé se stali mými přáteli. Svazuju ve jménu Pána Ježíše Krista každou démonskou sílu a moc, která by chtěla dneska tady zabránit tomu, aby Bůh byl oslaven, aby lidé byli uzdraveni, osvobozeni. Já ti děkuju, vzácný Duchu Svatý, že přebíráš kontrolu nade mnou, nad každým, který sleduje a bude sledovat. A děkuji ti za to, haleluja. Chválím tě a vyvyšuju tě. A vzdávám ti, Otče, slávu a čest. Naplň moje ústa svým slovem. Pomaž moje ústa, ať mluvím tvé slovo. Pomaž naši mysl, Bože. Prosím tě za každého, za jeho myšlenku a za každou myšlenku, která není z Boha. Já právě teď ve jménu Pána Ježíše Krista svazuju, posílám na pusté místo a říkám, že jejich mysl je podaná Ježíši Kristu. Pokrývám krví Ježíše Krista. Haleluja, jejich mysl, jejich duši, ducha i tělo. Děkuji ti za to, Otče. Mocné jméno Ježíš Kristus. Haleluja, amen. Chvála tobě, Pane, na věky věků. A prosím tě, abys k nám mluvil, Ježíši. Haleluja, aby žádný život nezůstal stejný. Povolávám věci, které nejsou, aby byly. Povolávám anděly, aby tady nám sloužili.
Povolávám anděli, haleluja, aby všechny překážky a hradby, které byly vystaveny naším nepřítelem, aby odstranili pryč ve jménu Ježíš. Děkuji ti, Otče, haleluja, za to, že připravuješ lidská srdce a lidskou mysl pro přijetí slova a pro tvé jednání. Prosím tě, Pane, aby se dneska lidi dotkl, jak nikdy předtím, aby prožili tvoji lásku, tvoji moc, haleluja. Děkuji ti za to, Bože. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Haleluja, sláva tobě, Pane. Vzdáváme ti chválu a čest, protože jenom ty jsi hoden. Beránek Boží, haleluja. Beránek Boží, sedící na trůnu. Beránek Boží, sedící na trůnu. Beránku Boží, sedící na trůnu, jak ráda tě mám, Beránku. Chatební cenu. Bohaté. Jsi povolán, jo. Mě zmývá vědí, jo. Mě vědí, jiná. Ano, Pane, děkujeme ti za to. Pozvání. Když taky na nebeské přijměte pozvání na nebeskou slavnost. Dnes můžeš zažít spasení, dnes můžeš zažít spasení, můžeš zažít spasení. Duchu svatý, nádherný Duchu svatý, převezmi kontrolu nad tímto vysíláním, nad každým, který sleduje, vzácný Duchu svatý. Na, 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 na. Svatební hostinu, přijmi pozvání, dnes můžeš zažít spasení. Přijmi Ježíše Krista jako svého Pána Spasitele do svého života. Haleluja. Haleluja.
Haleluja, nic není víc než Ježíš, než spasení a záchrana lidské duše. Haleluja, sláva tobě, Pane, chválíme tě a vyvyšujeme tě, Bože. Haleluja, sláva tobě, Pane, amen. Hospodina, miluji Hospodina, neboť vyslýchá můj hlas, on mě vyslýchá, je Hospodina, neboť vyslýchá můj hlas, on mě vyslýchá, a při modlitbách. Haleluja, miluje Hospodina. Miluje Hospodina. Neboť můj hlas vyslýchá. Miluje Hospodina. Neboť můj hlas vyslýchá. Při modlitbách, při modlitbách vyslýchá hlas, slýchá můj hlas, on vyslýchá, miluje Hospodina, protože on vyslýchá můj hlas, on vyslýchá. Ke mně naklání, on se naklání, Aria, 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 miluje Hospodina, neboť on vyslýchá můj hlas. Při modlitbách on vyslýchá můj hlas. Miluje Hospodina, neboť on žije, můj Pán a Král. Haleluja, miluje Hospodina, neboť on žije a vyslýchá můj hlas. Oridi, při modlitbách, oridia, oridia, iridia, oridia. Čiňte pokání, dokud je čas. Haleluja, haleluja. Pane, já se modlím, aby se dotkl každého, aby roucha byly očistěná lidi, aby řekli, Pane Ježíši, odpust mi každý můj hřích, očisti mě svou svatou krvi. Haleluja, Pán touží po čisté svaté nevěstě a aby se vás mohlo dotknout, buď se vás uzdravat, osvobozovat tento čas, jenom mu to dovol, vyznej svoje hříchy, poklekni před svým Bohem, protože on je hoden. Haleluja, sláva tobě, Beránku Boží. Beránku Boží, sedící na trůnu. Beránku Boží, sedící na trůnu. Beránku Boží, sedící na trůnu. Haleluja. Beránek Boží. Beránek Boží. On je
sedící na trůnu. Oridia, sedící na trůnu. Aleluja, sedící na trůnu. Beránek Boží, můj pastěr, aleluja. Ty jsi můj pastýř, Pane, aleluja. Ty jsi největší pastýř a tobě patří sláva a čest v ránku Boží. Na, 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 na. Náš Boh, on je pastěr můj, já ničeho nebudem už bát se. Já tě miluji, Ježíši, já tě potřebuji, Ježíši, já hladovím po tvé přítomnosti, Ježíši, já hladovím po tobě, Duchu svatý, já hladovím po tvé přítomnosti, náš Boh. On je pastěr můj, já ničeho nebudem už bát se. Neznáš ty mě po zelených pastvinách, vodám tichým vodíš ty mě, vodíš ty mě, náš Bůh, ty jsi můj Bůh, ty jsi pastýř můj, já ničeho nebudu se bát, protože mě vodíš po zelených pastvách, vodám tichým vodíš ty mě. Amen, aleluja. Náš Bůh, ty jsi můj Bůh, jsi pastěr můj, já ničeho nebudem už bát se, neboj se, znáš ti mě, neboj se vrátit k Bohu, aleluja, zamiluj se do Ježíše, buď se tě dotkne dnes. Aleluja, děkuji ti, Ježíš. Těbe já volám, ty jsi pastěr můj, těbe já volám, ty jsi strážce můj. Těbe já volám, těbe se utěká. Moje žezlo, tvoja berla má pod opěra. Těbe já volám, ty jsi pastěr můj, svoboda ve jménu Ježíš. Já volám, ty jsi strážce můj. Okovy padají právě teď, mě Ježíš. Děkám, tvoje žezlo, tvoja berla má pod opěra. Náboženský duchu, odejdi ve jménu Ježíše Krista od lidí. Stěr můj. Těme já volám, ty jsi strážce můj, duch své vole odchází v mně, Ježíš. Těbe se utěkám, víc, Duchu svatý, no víc, víc. Haleluja, haleluja. Těme já volám, svít, Ježíš, víc, pastěr můj. Těbe já volám, ty jsi strážce můj. Těbe já volám, těbe se utěkám. Tvoje žezlo, tvoja berla má pod opěra. Náš Bůh, on je pastěr můj, já ničeho nebudem už bát se. Neznáš ty mě po zelených pastvinách,
Ona přichým vodíš ty mě, náš Boh, náš Bůh, těl Boh. On je pastýř můj, já ničeho nebudu se bát. Neboj se, po zelených pastvinách. Víc lásky, víc, Pane, víc Duchu Svatý jedné. Víc, já povolávám věci, které nejsou, aby byly. Haleluja. Uctíváme tě, Ježíši. Amen. Protože jenom ty jsi dobrý. Jenom ty jsi dobrý, Pane můj Ježíši. Haleluja. Jenom se podívej na Golgotský kříž. Jenom podívej se na Golgotský kříž. Tam tekla svatá krev. Jenom podívej se na Golgotský kříž. Tam zemřel Ježíš, tam zemřel Ježíš. Jenom podívej se na Golgotský kříž. Tam tekla svatá krev. Jenom podívej se na Golgotský kříž. Tam zemřel Ježíš. Že svého syna dal, Pane, já nejsem nic. A proto ty jednej skrze mě, já se podávám tobě, Ježíši. Jednej skrze mě, jako skrze svůj nástroj, nádoby, právě teď. Že svého svého dal, a my každý, kdo věří, jedí, měl život věčný. Vidím, že lidé stávají z vozíků. Vidím, že chromí chodí. Hluši slyší a slepí vidí. No dívej se na Golgotský kříž. Tam tekla svatá krev. Jenom podívej se na Golgotský kříž. Tam zemřel Ježíš. Jenom podívej se na Golgotský kříž. A vrať se, otci, zpět, vraťte se, neboť podívej jménu Ježíše Krista, ať se tak stane. No Ježíš, Duch Svatý něco dělá se střevama. Tak Bůh miloval svět, že svého syna dal, aby žádný, kdo měl věří, měl jinou. Neboť tak Bůh miloval svět, že svého syna dal. I každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Pane, já se modlím za tu sestřičku, kterou vidím v duchu, která ochrnula na levou stranu, Pane, aby se si dotkl právě teď. Jméně Ježíš, Duchu Svatý, polož ruku na ní, uzdravení v jméně Ježíš. Já ti žena v jméně Ježíš. Haleluja. Dotýkej se, Duchu Svatý. Ruším všechny plány temnoty v jméně Ježíš. Dotýkej se jeho syna, Duchu Svatý, haleluja, ruším všechny plány temnoty v
proti ním v autoritě Pana Ježíše, všechny pomluvy, kritiky, kladby a ruším ducha smrti ve jménu Ježíš. Posílám to zpět na místo, tady bylo vysláno duch smrti a to ruším jméně Ježíš. Probuď se, kdo spíš a zazáří ti Kristus. Amen, haleluja. Můj Bůh uzdravuje, můj Bůh uzdravuje, můj Bůh uzdravuje. Haleluja, děkuji ti, Pane, že uzdravuješ právě teď. Bůh uzdravuje, zpívej se mnou, můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje právě teď. Můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje. Jenom to přijmi právě teď. A v jeho ranách jsme byli uzdraveni. Amen, haleluja. A ze vší chudoby jsme byli vykoupeni. A ze všech prokletí jsme byli vykoupeni. A ze všech prokletí jsme byli vykoupeni. A všichni, haleluja. Můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh tě teď uzdravuje. Smazuju ducha kritiky a pomluvy. Odejdi ve jménu Ježíš. Tady nemáš místo v jméně Ježíš. A usvěď ty lidi, Pane. A dej milost ku pokání, napravení cesty a činí pokání, že kritizují. Můj Bůh, dotkni se jich duchu svatý. Usvědčuj právě teď. A v jeho ranách jsme byli uzdraveni. Amen, haleluja. A ze vší chudoby jsme byli vykoupeni. Řekni, já se zříkám ducha chudoby v jméně Ježíš. Prokletí jsme byli vykoupeni. A ze všech nemocí jsme byli uzdraveni. A ze všech prokletí jsme byli vykoupeni. Haleluja. A právě teď. Můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh vás uzdravuje. Právě teď všechny uzdravuje, mé bratry a sestry. Bůh uzdravuje všechny na celém světě, ani žena v jméně Ježíš. Uzdravení, obnovení, posílení ve víře. Bůh uzdravuje, haleluja. Jeho rana jsme byli uzdraveni. Haleluja. Byli jsme uzdraveni, vykoupeni, osvobozeni. Bůh uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje. Právě teď, Pane, uzdrav vztahy v rodinách, v církvi. Uzdrav vztahy mezi křesťanama, mezi matkou a dcerou, mezi synem a matkou, mezi dětma a rodičema. Uzdrav, Pane. Haleluja. Uzdravuj, obnovuj, uzdravuj finance. Horana, uzdravuj mysl lidí, Bože. Uzdravuj jejich duše, ducha i tělo. Uzdravuj, Pane Ježíši. I jsme byli vykoupeni. Amen. Haleluja. A ze všech nemocí jsme byli uzdraveni. Amen. A ze všech prokletí jsme byli vykoupeni. Vítej na tomto místě, Pane. Můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje. Právě teď a každého. Můj Bůh uzdravuje.
vaši duši, ducha i tělo. Ty jsi, Pane, za mě vylil svou krev. Haleluja, děkujeme ti za to, Bože. I když jsme si to nezasloužili, stejně jsi vylil tu krev na kříži. Ty jsi, Pane, za mě vylil svou krev. To ty se, Pane, potom zapomněl na svůj hněv. Ty se, Pane, za mě umíral. To ty se, Pane, potom slzy utíral. Ty se, Pane, potom uslyšel mé volání. Amen. To ty se, Pane, potom vyslyšel mé pokání. To ty si, Pane, potom na lidské řeči nic nedal. Stačilo, když jsem hledal. Stačilo, když jsem hledal. Tvou tvář. Když jsem hledal tvoji tvář. Když jsem hledal tvoji tvář. A tvoji lásku, Ježíši. Aleluja, aleluja, když jsem hledal tvoji tvář, tvoji lásku, Ježíši. To ty se, Pane, za mě vylil svou krev. Já, Pane, co tě tam s Piláty křižoval? To jsem byl já, Ježíši, co tě s vojáky poplival. To jsem byl já, Pane, co tam pod tím křížem stál. A ty jsi přesto potom vyslyšel mé volání. A ty jsi přesto potom vyslyšel mé pokání. A ty jsi přesto potom na lidské řeči nic nedal. Čiň pokání, neboť se přiblížilo království nebeské. Pán přichází pro svůj lid, pro svoji nevěstu. Očistěte svá roucha, abyste mohli vejít do Božího království. No, tvojí tvář. Když jsem hledal tvoji tvář a tvoji lásku, Ježíši, aleluja, aleluja. Když jsem hledal tvoji tvář a tvoji lásku, Ježíši. Někteří vešli předčasně, nebyla to Boží vůle, ale Bůh je vyslyšel. Ale já se modlím, abyste dobojovali ten dobrý boj víry. Haleluja. Amen. Haleluja. Víc lásky, víc moci, víc tvého ducha mi. Víc lásky, víc moci, víc tebe, Pane mít. Já tě uctívám celým srdcem svým. Tebe uctívám, Ježíši můj. Já tě uctívám celým srdcem svým, ty jsi můj Bůh, a ty jsi můj Pán. Víc lásky, víc moci, víc tebe, Pane mít. Víc lásky, víc moci, víc
tvého ducha mít, tebe uctívám celým srdcem svým, tebe uctívám celou duší svou, tebe uctívám celou myslí svou. Ty jsi můj Bůh a ty jsi můj Pán. Víc lásky, víc moci, víc tebe, Pane, mít. Víc lásky, víc moci, víc tvého ducha být, tebe uctívám celým srdcem svým, tebe uctívám celou duší svou, tebe uctívám celým srdcem svým, ty jsi můj Pán. A ty jsi můj Bůh, ty jsi můj Pán, a ty jsi můj Bůh. Amen, haleluja. Na, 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 na. Na, na. Vodí mě po cestách svých, Hospodin je můj pastýř. Haleluja. Budu nikdy už mít nedostatku mít. Hospodin je můj pastýř. Někteří z vás přemýšlíte, jestli máte poslat finance, Bůh vám to zjevuje. A já vám to mám potvrdit, že je to Boží vůle. A když to uděláte, tak Bůh vás požehná. Hospodin je můj pastýř. Je potřeba zásit, abyste sklidili. On pro jméno svá mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř. Haleluja. Na, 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 na. Každá tělesnost, ať je zbořena v jméně Ježíš. Tělesné jednání a smýšlení lidí vadí Duchu Svatému. Zarmucujou Ducha Svatého, pokud jednáš těla a nejsi veden duchem, nejdáš podle ducha čin pokání. Protože duch Boží je zarmoucen, já to vnímám teď. Někteří z vás děláte tělesné věci. Děláte to podle sebe a ne podle Boha čin pokání, dokud je čas. Nejsem ti měl jít, nebudu bát. Haleluja, proto se vám nedaří ve financích, ve zdraví. Jste smutní, jste v depresi, jdu smutku, je s vámi. Protože nežijete podle ducha, ale podle těla. Pastýř. Haleluja, naprav svůj cestu a uvidíš jméno své. Někteří z vás nechcete nést ten kříž, nechcete následovat Ježíše. Proto to tak máte. Náš život je takový. Haleluja. Opustili jste zdroj živých vod. Na, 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 uprostřed nepřátelů, já jim žena v mně Ježíš, Hospodin je můj pastýř.
Haleluja, na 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 na. Nikdo neví, mě potíráš. Hospodin je můj pastýř. Haleluja, mám vám říct moje svědectví. Já jsem měla pár korun. A pán řekl, dej mi zasej, dej mi je. Dala jsem všechno, co jsem měla. A ten den mě Bůh tak požehnal. Nejenom finance, že mě dal, ale všechno, co jsem potřebovala. On pro jméno své. Nedala jsem to lidem, ale dala jsem to Bohu. Hospodin je můj pastýř. Haleluja. Na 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 na. Na na na. Na na na. Haleluja. Na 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 na. Na na na. Neboj se udělat ten krok. Zase já sklidíš, Bůh tě chce požehnat. Pokud chceš hodně sklízet, musíš hodně zasívat. To je zákon sedmé žně. Kdo skoupě zasívá, bude skoupě sklízet. To znamená, kdo málo zasívá, bude málo sklízet. Toto mě pán říkal několikrát. Když mě chtěl hodně požehnat penězi, vždycky mi říkal, dávej, macero. Haleluja. Takže čím větší je velikost semene, tím víc budeš sklízet. Haleluja, na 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 na, jméno své. Samozřejmě jednáme skrze víru. Když to dáváš Bohu ve víře a děláš, co Bůh chce, někteří z vás máte strach. A ten strach vás způsobuje to, že nemáte pak nic. A to není proto, že by to nefungovalo. To vám se snaží namluvit Satan, ale proto, že máte strach. Vaše víra nefunguje v tom. Haleluja, na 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 na, na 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 na, na na na. Nestarej se, co s tím se bude dít s těma financema. Dej to Bohu, nedáváš to lidem. Na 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 na, na na na. Zasívejte na správný místa, jak vás vede Bůh. Pak budete mít požehnání, pokud nezasíváš vůbec, nebo na nesprávná místa, Bůh v tom není, tak nemůže sklízet, to nejde. Na, na, na. Haleluja, mám vám říct, že my neuctíváme pastora, ale uctíváme Boha. Náš největší pastýř je Ježíš Kristus. My se nemáme klanět pastorům a autoritám, ale máme se klanět živému Bohu. Na svá. Mě potěšuje, teďka nemyslím to, že nemáte respektovat autority, to je něco jiného. Ale Ježíš je víc, haleluja, to je modla, pokud si děláte z pastora modlu, tak pak se nedivte, že taky nemáte průlom. Haleluja. Pojďme se připravovat, amen. Připravovat, jak budeme oslavovat všichni u jednoho stolu. Zpívat ty písně, co nás vytrhnou z tísně, vždycky já znovu. Amen. Pojďme se připravovat, jak budeme oslavovat a všichni zaspívejme spolu. Dní pokání o tom, že jsme pozváni na svatbu Beránkovu. Ten, kdo je špinavý, ten ať se očistí. Ten, kdo závidí, ať se zbaví závisti. A ten, kdo je smutný, ať si raději zpívá. Vždycky znovu a znovu. A ten, kdo nepracuje nebo je lenivý, že se mu nedaří, ať se potom nediví. Raději jak pracuje a sám se připravuje na svatbu Vrnákovu. Amen, haleluja. Se připravovat, jak budeme oslavovat všichni, kdo chceme být spolu.
Pojďme zpívat ty písně, co nás vytrhnou z tísně, vždycky znovu a znovu. Amen. Pojďme se připravovat, ať budem oslavovat, i když je život někdy nahoru a dolů. Moje už vyslání je o tom, že jsme byli páni na svatbu Beránkovu a všichni. Ten, kdo je špinavý, ať se očistí, a ten, kdo závidí, ať se zbaví závisti, a kdo je smutný, ať raději si zpívá. Vždycky znovu a znovu nesnaž se změnit člověka, nebo ať je lenivý, že se mu nedaří, tak ať potom se nediví. A s námi se raduje na svatbu Beránka. Člověka může změnit jenom Bůh, raději ty se změň. Místo, že ten, kdo přijel Krista, už tolik neprožívá starosti a bolu. Ten s námi zpívá a na Bůhě se zahrání tíseň u jednoho stolu. Už se neotáčí dozadu a rekazí si náladu. Znovu a znovu, nedívej se do minulosti. Jen dnes pokání za to, že jsme pozváni na svatbu Beránkovu. Amen. Ten, kdo špinavý, ať se očistí. A ten, kdo závidí, ať se zbaví závisti. A ten, kdo je smutný, ať zpívá. A vždycky znovu a znovu. A ten, kdo nepracuje nebo je lenivý, ať se mu nedaří, ať se potom nediví. Raději pracuje a s námi se připravuje na svatbu Beránkovu. Amen. Aleluja. Amen, haleluja. Haleluja, Otče můj. Otče můj, proč volám do nebe? Proč volám do nebe? Když mě smůla provází, jen tehdy myslím na tebe. Co se to stalo, Bože můj, že volám, když jsem v nestází? Proč tě hledám, Bože můj, jen když mě smůla provází? Syn můj, takhle to všichni dělají, nemají řešení, protože pravdu neznají. Často zděšení a východisko nemají. A někdy v koutku potají, všichni pak ke mně volají. O čemu? Ještě si myslím o sobě, že mezi lidmi právě já jsem nezávislý na tobě, jenom vlastním úsilí vyhnu se bídě a chudobě a můj úspěch a vítězství záleží na tobě, synu můj. Tohle mi ale říkají jen ti, synu můj, kteří mou lásku neznají, že když se zmítají ve svých problémech a potížích, že o nich dávno všechno ví, že na ně se pohlíží. Otče můj, ještě chtěla bych ti něco říct, mě mrzí, Otče můj, to, co mě mrzí ještě víc,
že spoustu věcí správně nevidím, na spoustu věcí pořád natíkám a lidem často závidím a často pravdu neříkám. Synu můj, chvíle se nastrájí, synu můj, to spraví jenom pokání. A chci, abys věděl, synu můj, až budeš zase potíží, že za to Ježíš Boží syn zaplatil na kříži. Chci, abys věděl, synu můj, že až budeš potíží, že za to Ježíš Boží syn vylil svou na kříži. Chci, abys věděl, synu můj, až budeš zase potíží, Boží syn zaplatil na kříži. Amen, haleluja. On už za to zaplatil, můj pán. My už nemusíme se trápit. Haleluja, naplň naše srdce, pane. Naplň srdce mé. Amen, Bože. Přítomností svou láska tvá mi sílu dává, chci být navždy tvá. Ve nitro má a vložil z do mě ducha svého, chci tě uctívat, ty jsi svatý, svatý, ty jsi svatý, svatý. Svatý, holy, holy, holy. Pane, modlím se za toho člověka, který je v smutku ve jménu Ježíc. Já svazuju ten smutek. Odejdi na pusté místo. A nech lidi být méně Ježíš. Oheň Ducha Svatého, Jesus name. Oheň. Fire, Jesus name. Holy Spirit, touch. Dotkni se právě teď Duchu Svatý. Holy. Ha, svoboda ve jménu Ježíše Krista. Freedom in Jesus name. Holy Spirit, touch. I worship you, ty jsi svatý, holy, ty jsi svatý, holy, halleluja, Ježíši. Ty jsi králů král, ty jsi svatý, holy. Ruším ducha smrti nad sebou, nad vámi, nad tímto vysíláním, nad rodinou, nad službou ve jménu Ježíše Krista. Moc ducha svatého, odejdi
na pusté místo a nech lidi být i mě, toto vysílání, rodiny, služby. Ve jménu Ježíše Krista posílám toho ducha smrti zpátky, odkud byl vyslán ve jménu Ježíše Krista, oheň ducha svatého. Jesus name, já vyhlašu, že žádná zbraň učiněná proti nám se nezdaří. Každý jazyk postavit se na soudu proti nám. Ruším všechny kletby slovní v duchu ve jménu Ježíše Krista, proklinávání. Ruším mocné jméno Ježíš Kristus. Oheň ducha svatého, ať se to obrátí zpět těm, kteří to vysílají ve jménu Ježíše Krista. Oheň ducha svatého, Jesus name. Haleluja, sláva tobě, Pane. Moc ducha svatého, moc ducha svatého, Jesus name. Oheň ducha svatého, oheň ducha svatého, zastavuj všechny plány toho zla. Oheň, fire, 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 fire. Jesus! Oheň, fire, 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 fire! Jesus! Koradiava sande yarada di yarado. Fire, Jesus name, Jesus name. Holy Spirit, touch! Aleluja. Holy. Holy. Aleluja. Ježíši, ty jsi král. A ruším ty kletby nad vašima financema, nad vašima účtama, krev Ježíše Krista, oheň ducha svatého, Jesus name. Ať každé pouto je zlomeno ve jménu Ježíš. Aleluja, amen. Amaro doctoris. A modlím se, aby Bůh se obořil na vaše škůdce, aby vám už neškodili v jméně Ježíš. A všechno, co vám bylo ukradeno, ať je vám vráceno v jméně Ježíš. Amen. Zastarel. A já ti říkám, satane, že to, co si ukrad, vrátíš v jméně Ježíš. A sedmeronásobně. Lidé mocné jmenu Ježíš Kristus. Oj, ducha svatého. Sáskáre, svazu ducha krádeže a podvodu. Ve jménu Ježíše, každý podvod je odhalen a potrestán ve jménu Ježíše Krista. A ty lidé, kteří to dělají a činí pokání ze svých hříchů, usvědčuje, Pane, a jednej s nima, Bože. A činí pokání, dokud je čas. Oheň ducha svatého, a potvrzuj to duchu svatý, to slovo, děkuji ti za to, Bože, je to tvé slovo, které vychází z mých úst. Christ, miro Christo, o doctoris, miro Christo, amaro doctoris. Miro Cristo, ne pachav, Andre deste, o doctoris. Miro Yegis, o doctoris. Miro Yegis, amaro doctoris. Miro Ježíš, nepačá, Andre Deste, nepe na tuta. Nenomani sa stjare, jenate na tuta, kajanani uštabel, jenate na tuta. Nomenale sa stará, míro jeho. Včera se mi stala taková věc, když jsem vycházela tady z domu, že někdo na mě hodil láhev z okna. A nejenom, že se netrefil, ale ještě jela policie kolem. Takže ona to všechno viděla.
Takže dokonce dvojí ochranu jsem měla, bych je dobrý. Na té, na tu tam, na mu sásťára, míro jeho. O doktoris, ino Kristo, o doktoris, ino Kristo, amaro doktoris, ino Kristo, ne pača, andre deste. O doktoris, vino Ježíš, o doktoris, míro Ježíš, amáro doktoris, míro Ježíš, nepačá, Andre Veste. O doktoris, kino Ježíš, o doktoris, kino Ježíš, míro Ježíš, nepačáv. Nedávno mě pán řekl, budou proti tobě bojovat, ale nepřemohou tě. Že já jsem s tebou. Amáro, nude. Amen, aleluja. Ježíš je pán. Tak. Vzdáváme ti chválu. Čest a slávu. Nikdy nekončící milost. Haleluja. Jestli máte nějakou prosbu, žádost, napište, já se budu pak za vás ještě modlit. Haleluja. Za všechny, kteří mají bolesti dneska, trápení, chci se modlit, možná máš trápení duše, démoni tě trýzní, protože to nedělá Bůh. Chci se modlit za vás. Haleluja. Jedna jsem potkala jednu ženu a ona viděla svého manžela, že byl nevěrný a vzala pístol a střelila a byla za to odsouzena. Byla zavřená ve vězení a litovala svých hříchů a já jsem jí pak jaký propustili, tak já jsem s ní pak mluvila a řekla jsem jí, že Bůh ji miluje a že může činit pokání ze svého činu, který udělal. Ona říká, že to litovala. A obrátila se k Bohu a činila pokání. Takže ta milost je opravdu nekončí. Všichni máme milost, ať se stalo cokoliv. Haleluja. Do nekončící milost můj vříta umírá. Dýchám, uslyšíš můj hlas, dokud dýchám. Všichni je opustili kvůli tomu, co udělala. Ona když si stříhala, ona byla kadeřnice, byla hodně známa. A vlastně to, co udělala, tak ji všichni opustili a zůstala sama. Ale Bůh ji neopustil, Bůh ji poslal do cesty. A dostala naději a milost na nový život. Haleluja. Ona si myslela, že ji budu nadávat a já jsem jí řekla o Ježíši, že ji miluje. Vzíta umírá, nikdy nekončící milost, tam mě učí pevně stát. Nikdy nekončící milost,
nemá strach, dává. Žijutem její a ona ve mně svůj domov má. Pokud dýchám, uslyšíš můj hlas. Pokud dýchám, nechci ztrácet drahý čas. Pokud dýchám, rád se dívám na ten cíl. Dokud dýchám, ne mě Ježíš končící milost zítra umí dát. Nikdy nekončící milost mě učí pevně stát. Nikdy nekončící milost hned moc udává. Žiju pro něj a ona ve mně svůj domov má. Dokud dýchám, uslyšíš můj hlas. Dokud dýchám, nechci ztrácet drahý čas. Dokud dýchám, rád se dívám na ten cíl. Dokud dýchám, ve mně Ježíš zvítězí. Modlím se za Hanku, modlím se za Kateřinu, modlím se za Marcelku a modlím se za každého z vás. Modlím se, Pane, aby se si dotkl právě teď moc Ducha Svatého. Modlím se za uzdravení lidí, za svobodu ve jménu Ježíš, aby přišla do vašich životů. Řekni, Pane Ježíši, odpust mi každý můj hřích, očistím mě svou svatou krví. Odpouštím všem, kdo mě ublížili, kdo mě zranili. Děkuji ti, že to děláš právě teď mně, Ježíš. Haleluja, ti děkuji, Pane, každý, kdo vyznal hříchy, za tvé uzdravení, za tvoji svobodu, ve jménu Ježíš. Každý nečistý duchu odejdi a nech je být ve jménu Ježíše Krista. Duch viny ve jménu Ježíše Krista odejdi a on se nevracej. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Haleluja, se nezlobím na tu ženu, která mě napadla noží. Já už jsem ti dávno odpustila, já nemám žádný kořen hořkosti, ani jsem tě nenahlásila na policii, dostala jsi milost Boží. A nemusíš být pod vinou, protože já jsem ti odpustila, pokud vyznáš hříchy, tak Bůh ti odpustí a očistí a už se k tomu nevracej. Haleluja. Jenom je potřeba činit pokání a každý, když jste něco udělali, je potřeba činit pokání, protože bez pokání není náprava, to znamená vyznám ten hřích. Haleluja. Musím samozřejmě to myslet vážně a ne říkat, že jsem to tak nemyslel nebo nemyslela opravdu upřímně. Ze srdce činit pokání a Bůh vám odpustí. Haleluja. Tak děkuji ti, Pane, za to, že uzdravuješ lidi, že se jich dotýkáš právě teď, Pane. Já se modlím. Jméně Ježíš, haleluja. Děkuji ti za to, Otče. Mocné jméno Ježíš Kristus, že se dotýkáš právě teď, Pane, každého. Mocné jméno Ježíš Kristus za uzdravení, za svobodu. Haleluja. Děkuji ti za to, Pane. Amen. Mě to vůbec nepoznamenalo, to napadení a vlastně naopak teďka jsem slyšela příběh jednoho chlapce, který jeho kamarád prostě vytáhnul nože a opravdu ho bodl. A takže jsem se mohla za něho modlit a Bůh to vlastně použil zase na dobré, že budu moc vlastně posloužit těmto lidem. Stejně jak sloužím ženám, které byly znásilněny, protože já jsem byla poprvé znásilněna v 18 letech. A
taky jsem neudala toho muže a dokonce jsem ho potkala minulý rok na zahrádce a dala jsem mu modlitbu spasení. Aby byl spasen, aby byl zachráněn, jsem mu odpustila. Takže nesloužím ženám, které byly fyzicky i psychicky týrány, i znásilněny, takže Bůh si to používá. Stejně jako Joyce Meyer, která vydává svědectví, že byla znásilňovaná taky a svým otcem vlastně několik let a odpustila mu, říkala to svědectví proto, aby mohla pomoct dalším a proto to říkám i já. Nikoho neodsuzuju a prostě Bůh si používá opravdu věci dobré, špatné věci na dobré. Haleluja. Haleluja. Takže z těch špatných věcí udělat dobré věci. Takže nemusíme se cítit pod vinem, pod duchem viny a odsouzení, potřebujeme jich vyznávat a prostě jít dál. Haleluja. Bůh nám odpustí. A proto já se modlím, Pane, za každou bolest, aby si vzal od lidí, Pane, děkuji ti za to, že to děláš právě teď, Pane, že uzdravuješ lidi, Pane, jak duchovně, duševně, fyzicky. Haleluja. Děkuji ti za to, Bože, v mocném jménu Ježíš Kristus. Amen. Haleluja. Sláva tobě, Pane. Amen. Takže Ježíš je Pán. Já poprosím někoho, aby psal verše. Myslím, že Zlatuška se dneska nedívá. Zatím. Tak poprosím Aničku, vidím. Haleluja. Bych chtěla dneska mluvit na téma zjistit, kým jsi v něm. Jak už jsem říkala ze začátku, je hodně důležité, aby jsme opravdu věděli, kdo jsme v Kristu. Otče, ve jménu Ježíš, já se modlím, aby si pomazal moje ústa, aby si naplnil moje ústa svým slovem, abych mluvila tvé slovo. Děkuji ti za to, Bože, ve jménu Pána Ježíše Krista, že to slovo přinese, k čemu bylo posláno. Amen. Takže zjisti, kým jsi v něm. Haleluja. Hodně důležité, aby jsme věděli, kdo jsme v Kristu. Když přijmeš Ježíše Krista, myslím teď opravdově ze srdce, ne z mysli, ale ze srdce, když přijmeš Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele, haleluja, tak jsi jiný, máš nový život. Druhý list Korinským 5. kapitola, 17. verš nám říká, kdo je v Kristu, je nové stvoření a co je staré pominulo, hle, je tu nové. Takže když jsi nové stvoření v Kristu Ježíši, haleluja, takže ten 17. verš říká, kdo je v Kristu, je nové stvoření, co je staré pominulo, hle, je tu nové. Haleluja. Takže když jsi v Kristu, jsi novým stvořením. Haleluja. A co je staré pominulo a hle, je tu nové. Takže ty jsi nový v Kristu Ježíši, má nové DNA Ježíše Krista. A to je to, co potřebuješ porozumět a uchopit a začít takhle žít. Takže ten starý život už nemáš. Už není stará Svatava, už není stará Marcela, už není stará Hanka, haleluja, ale je nová Honka, nová Marcela, nová Svatava, haleluja. Takže my jsme nové stvoření v Kristu Ježíši. Já poprosím někoho, abyste psali ty verše, takže druhý list Korinským, 5. kapitola, 17. verš, a teď to bude Římanům, 12. kapitola, 2. verš, takže list Římanům, 12. kapitola, 2. verš. Takže Římanům 12. kapitola 2. verš. Dokud dýchám, uslyšíš můj hlas. Dokud dýchám, a nechci ztrácet drahý čas. Takže Římanů 12. kapitola 2. verš říká, a nepřizpůsobujte se tomuhle věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli
a abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží. Jo, takže máš proměňovat svoji mysl slovem, abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží. Aleluja, tady říká Boží slovo. Abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré, Bohu milé a dokonalé. Když proměňuješ svoji mysl skrze Boží slovo, rozpoznáš, co je dobré a co není dobré. Jo? Protože pokud tvoje mysl není obnovená, tak tvoje mysl pak je padlá, je negativní a nemůžeš porozumět těm věcem, co je dobré a co není dobré. Takže Boží slovo nám říká, že my se nemáme přizpůsobovat tomuhle věku nebo světu, i když žijeme tady na této zemi, ale náš život je v nebi. Jo, máme domov v nebi, haleluja, už si těším, až Pán Ježíš přijde si pro nás, pro svoji nevěstu, pro svůj lid, jenom buďme připraveni na to, aby jsme opravdu mohli vejít do Božího království. Takže pojďme se podívat, co prorokoval prorok Malachiáš. Haleluja, vám doporučuji, abyste si přečetli všechny proroky. Takže prorok Malachiáš. Haleluja, a bude to 4. kapitola, 5. a 6. verš. Takže Malachiáš. 4. kapitola, 5. a 6. verš. Haleluja, děkuji ti, Duchu svatý. Ježíše, Pán, já tě tak miluju, můj Pane. Nikdo mi není dražší, Ježíši. Takže Malachiáš, 4. kapitola, 5. 6. verš. Haleluja. Takže Malachiáš prorokoval, že před příchodem Mesiáše přijde Eliáš. Jo, haleluja. Takže před příchodem Mesiáše přijde Eliáš. Haleluja. Takže Malachiáš prorokoval, že přijde Eliáš. A zákonníci vlastně tímto proroctvím chtěli dokázat, že Ježíš není Mesiáš. Jo? Haleluja. Všimně si, že Ježíš to vůbec neměl jednoduché, když byl na této zemi. Jo? Procházelo různá protivenství. Někteří ho nepřijímali vůbec, když dělal zázraky, divy a znamení. Přitom byl Boží syn. Jo, byl to Bůh v lidském těle, vlastně sestoupil na tuto zem a mnozí ho nepřijímali, ale ti, co ho přijímali, tak přijali změnu ve svém životě. Haleluja. Takže učedníci Pána Ježíše nahoře, když viděli proměnění na vlastní oči, jak Eliáš promlouval s Ježíšem. Jo, haleluja. Oni to viděli, ty učedníce nahoře, proměnění. Oni viděli, jak Eliáš promlouvá s Ježíšem. Mála Bohu, že to viděli. Matouš 17. kapitola, 1. 3. verš. Takže Matouš 17. kapitola, 1. 3. verš. Takže Matouš 17. kapitola, 1. 3. verš. Nám říká, po 6 dnech vzal s sebou Ježíš Petra, Jakuba a jeho bratra Jana
a vyvedli je na vysokou horu, kde byl sám. A druhý vel říká, a byl proměněn před jejich očima, jako tvář zářila jako slunce a jeho šat byl oslnivě bílý. Jo, takže on byl proměněn, haleluja, na té hoře on byl proměněn. Tady říká ten druhý verš, a jeho tvář zářila jako slunce a jeho šat byl oslnivě bílý. A ten třetí verš říká, ale zjevil se jim Mojžíš a Eliáš, jak s ním rozmlouvají. Jo, takže oni rozmlouvali, oni s ním rozmlouvali, s Ježíšem rozmlouvali. A ten čtvrtý verš říká, na to promluvil Petr a řekl Ježíšovi, pane, je dobré, že jsme zde. Sešli, udělám tu tři strany. Stan jeden tobě, jeden Mojžíšovi a jeden Eliášovi. Takže oni viděli Ježíše, jak rozmlouvá s Mojžíšem i s Eliášem. Aleluja. A tady to pokračuje, ten pátý verš. Ještě nedomluvili, ale světlý oblak je zastínil a oblaku promluvil hlas. To je můj milovaný syn, kterého jsem si vyvolil. Toho poslouchejte. Aleluja, takže toho poslouchejte. To je milovaný syn, kterého jsem si vyvolil. Toho poslouchejte. Aleluja. A ten jedenáctý verš nám říká, on jim odpověděl, ano, Eliáš přijde a obnoví všecko. A 12. verš říká, Matouš 17. kapitola 12. verš, avšak pravím vám, že Eliáš již přišel, ale nepoznali ho a udělali s ním, co se jim zlíbilo. Tak i syn člověka bude od nich trpět. Jo, takže on tady řekl, že on přišel Eliáš, Eliáš přijde a obnoví všechno. Tady ten 11. verš a v tom 12. verši, avšak pravím vám, že Eliáš přišel, ale nepoznali ho. Jo? Takže oni ho nepoznali. A udělali s ním, co se jim zlíbilo. To znamená, jak se jim líbilo, tak s ním zacházeli, ne vždycky dobře. A tak i syn člověka bude od nich trpět. Takže aj Ježíš Kristus bude trpět. Aleluja. Takže všechno, co se dívali, tak oni se dívali fyzickýma očima, to znamená přirozenýma fyzickýma očima, jo? Oni Eliáše nepoznali. Ten 13. verš říká, pojďme se na to podívat, Matouš 17. kapitola 13. verš. Tehdy učedníci pochopili, že mluvil o Janu Křtíteli, jo? Aleluja. Takže oni těma přirozenýma fyzickýma očima, oni ho nepoznali. Takže dnes je mnoho takových křesťanů, který vůbec nedokáží rozeznat. Jo, dívají se fyzickýma očima místo duchovníma. Já vidím víc duchu než fyzicky. Jo, já se dívám duchovním zrakem. Já říkám, vidím víc, když zavřu oči, než když je mám otevřené a nedívám se na fyzické přirozené věci, ale dívám se na duchovní věci, na Boží slovo, na Boha, co mi říká konkrétně do každé situace. Nechám se vést Duchem Svatým, co on mi říká. Ne, co říkají lidé. Že někteří křesťané žijí přirozeným způsobem, to znamená tím tělesným způsobem. A to zarmucuje Ducha Svatého, protože takhle vlastně zapírají Ducha Svatého a jeho vedení. Takže dávno už mají vše. Jo? Takže my už máme dávno vše, o čem sníme, za co se modlíme, co se snažíme získat. Už to dávno máme skrze Krista Ježíše, jenom to musíme porozumět, uchopit. Proto bychom měli znát Boží slovo. Takže slovo Boží nám způsobuje poznání, nebo skrze slovo Boží máme poznání. Aleluja. Skrze slovo, protože Ježíš je to slovo. Jo? To je naše identita, naše dědictví. Takže
To je naše dědictví, jo, v Kristu Ježíši. Protože Ježíš Kristus za to zaplatil na kříži. Takže skrze tu krev